Co? Nic, utekla. Dělej, tak dělej. Zase zdrhla. Franto, tak co je? Pořád nic. Tak jak to dneska jde? Už jste něco chytili? Ani čudlu, ale určitě se to povede. Hlavně, aby nás nachytal porybnej čeřínek. Je, pan porybný. Řekl bych, že je nejvyšší čas, abyste vzali nohy na ramena. Franto, pozor, je tady porybnej. Je. Pojď sem. Víš, co dělá porybnej s pytlákama? Nevím. Tahá je za uši. To určitě není pravda. Tak já ti teď ukážu, že to pravda je. Kdyby to tak bylo, tak ryčí nitka švédsko pítko mají dávno uši až na zem. Každý přece ví, že pytlačí. A oni mají pořád stejný, jako ostatní. Jak to tak můžeš vědět, že pytlačí, co? Je, ty jsou tady jako doma. Zrovna před chvíli jsme viděli, jak chytají tamhle uhráze. Uhráze? No počkejte. Pepíku? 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 Pepíku, kde jsi? Pepíku? Tenhle rybík je zlatý důl. Hele, tamhle. Pepíku! Ježiši, ty kluci dělají takovej kravás. Kdyby se objevil porybnej, bude mít oči jenom pro ně. Kdyby tady nebyli, tak na nás dva je čeřínek krátkej. Takový porybnej se ještě nenarodil, který by na nás dva vyzrál. To ten rybník dřív vychytáme. Pozor. Hyďo. Pytel máme plnej, nejvyšší čas. Yes! Dělej. Kdyby byl v rybníku vodník, tak mi pomůže. Jenomže kdyby jsou chyby, já na ty dva mazaný pytláky zůstanu zase sám. Cejinku, hlavně nech toho najíkání a hudiování. Co kdyby tě někdo slyšel? Mě už taky mězí ty jejich lumpájny. Cpou jeby do pytle. Jakoby to byli pjampoji. A taky vím, že ty jeby tajně pjodávají hostinskýmu. Aha. Nejste vy náhodou vodník Vlnka, který ho tady naposled viděli před 150 lety? Náhodou jsem. Už dlouho jsem s lidma nemluvil a dělám to potíze, ale doufám, že mi rozumíš.
a s těma pytlákama ti pomůžu. Jo? No ale jak mi s nima pomůžete? Topit je nebudu. 130 let se mi tady nikdo neutopil a nestojím o to ani teď. Neboj, já už si nějak pojadím. No, tak jak jste dopadli? Jaký byl úlovek? Dopadli jsme dobře, jako vždycky. Úlovek byl dobrý, jako vždycky. Však se pojďte podívat. Tak, běžte. Poběžte dál. Tak ukaž. Tak za tohle nám musí dát hospodský nejmín 2 stříbrňáky. A za tohle si koupím nový šátek. A já si za tamhle tu koupím prstýnek. A já bych si dal k večeři sandáta na kmíně. No. To my si zase dáme smaženýho kapříka s bramborovým salátem. Snad máme nárok na odměnu za tu naši poctivě vykonanou práci. Tak co jste pivem? Už se to nese, jo. Pane Polibný, už se to nese. Děkuji, pane Štěstky. Pozdrav pambu. Dobrý vás den. Pan Porybnej. Dobrý den. Dobrý den, sousedí ve spolek. Dobrý den. Tady to máme. Děkujeme. Fofre. Pozdrav pambu. Dobrý den. Cidlonovku. Tady. Poslyšte. Já pořád... Proč mám od rána takovou žízeň? A to bude asi po té dobrý večeři. Měli jsme totiž sandáta na kmíně. No to ti byla lahůdka. Měl něco přes 2 kila. 2 kila? No, ale řeknu ti, slupli jsme ho na posezení. Tak to my jsme si zase tady se ženou pochutnali na smaženým kapříkovi. Kapříkovi. A no, taky to nebylo špatný. To věřím. No, kdyby měl pan Polibný chuť, dovolil by si i já nabídnout rybičku. Mám čerstvý. To pivo by mohlo být studenější. Že jo, sousedi? Jo, to by mohlo. No jo, to by mohlo. Šenkýře, to by mohlo. Včera jsem vás oba viděl na hrázi u rybníka. Ale než jsem k vám došel, byli jste pryč. Na hrázi? Jo, to jo. My jsme včera se procházeli takhle okolo rybníka. To snad není zakázaný, pane Porybnej, nebo jo? Když jste se jenom procházeli, tak to jste se neměli čeho bát, jo? My jsme se taky ničeho nebáli. Čeho bychom se asi tak měli bát? Platí. No. Na pytláky totiž, abyste věděli, číhá v rybníku vodník. Jak tomu můžou věřit leta malí kluci, pane Porybný? No, když myslíte, s pánem Bohem se s pánem Bohem. Je. Tak co? Nebudete se bát jít znova? Klidně hned dneska. A šenkýři, co dáš, když ti přineseme i toho vodníka? Já mám zájem jen o ryby. Ale když chytíte vodníka, tak se k vám na něj přijdu podívat. No, kdo umí, ten umí. Počkej. Taky pěkný úlovek. Co pak je ten rybník dneska začarovaný? Počkej, však se ta smůla protrhne.
No to je kardinální kousek. Pojďme pomoct. Dělej. Počkej. No tak no. Pomoc. To je kapra kuchláda. Počkej. Pomalu, hlavně pomalu, opatrně. Pomalu, ať se to nepřetrhne. Dobrý, ještě. Tohle kapr nebo ryba, já se v tom nevyznám. Pozor, utrh se, rychle skoč tam pro něj, neuteče. No už ho držím, už ho mám. Počkej. Máš ho. Někdo jde. Aby to tak byl porybnej. No, dělej. Vemka, právě vezmu věci. No, nepatrně. No, neboj se. Zase mi utekli. A vodník bůh ví kde. To je ale obr. Kapitální kousek. Však nám dal taky pořádně zabrat. Hmm. Tak ho rozpulíme, ne? No co blázni. Takhle velký kapr není dobrý k jídlu. Ten je tak dobrý na ukazování. Myslíš jako dát ho vycpat, jo? Ne. Takovouhle rybu ještě určitě nikdo nikdy neviděl. Tak co kdyby jsme jí ukazovali za peníze? Tak, za peníze. No ale co porybnej? Ale porybnej. Porybnej věří ve vodníka. Tak mu řekneme, že ukazujeme vodníka, který změnil podobu na takhle obrovskýho kapra. Jo. A když věří na vodníka porybnej, to by bylo, aby nevěřili ostatní. A za vodníka lidi zaplatí ještě víc. No tak dělejte vodu. Šup si do kádě, ať nám dlouho vydrží. Ještě vodu. Tak, běž. Tak se tady měj pěkně, kapříčku. Vodničku. Snad ti tady nebude nic scházet, papa. Abych se tu cítil jako doma, to se budete muset ještě pořádně snažit. To byla chyba, že jsme toho kapra nechali u nitky. My máme ve sklepě přece taky pěknou káč. Kvůli tomu si mě budila, tak nám ho aspoň hlídaj a staraj se nám o něj. Starají, jo? Ale taky z něho už můžou mít peníze. Koho by teď ráno, kolik je hodin, zajímala nějaká ryba? Jak znám Nitku, tak už určitě běhá po sousedech a schání lidi, aby se šli na kapra podívat. To probudí každýho. No vidíš, i tebe to probudilo. Nitková už určitě přemýšlí, kam uložit vybraný peníze. Měli bychom se tam jít podívat. Co říkáš? Na takovou sousedskou ranní návštěvu. Povídám, jdi se podívat do sklepa, jestli se nám ten kapr přes noc nestratil.
Ale co blázníš, Nitková? Kdo by nám ho bral, teď o něm nikdo neví. To je pravda, nikdo o něm neví. No. A to je ta chyba! Utíkají nám peníze! Ty dáš macičku, no co? Tak, kapr nám opravdu neutek. Kam běžíš ty? Rošenkyře, říkal přece, že se chce na vodníka podívat. Ten určitě rád zaplatí. Když mě chcete ukazovat, ať je to podívaná, jak se patí. Hostinský bude žít, až mu vypadnou oči. No, jen pojďte, pojďte, sousede. Uvidíte ho jako první. A pokud jde o placení, o to se starat nemusíte, to se domluvíme až potom. Vy jste se snad oba zbláznili. No to jsem teda zvědav na ten váš zázrak. Aby se nám to dobře počítalo, ne? Zlatku? No to je nápad, Zlatku. Vždyť je to taky kapříček náš, Zlaté. Zlaté. No jo, ale kam budeme ty peníze dávat? Kam? Donce. Jsou vtipy. Hej, Nitko! Nitko! Tak, co říkáte, sousede? Že jsou to špatný vtipy. No, co? Na káť plnou vody se můžu podívat doma taky, kdykoliv. Nemusím na to vstávat takhle brzy. Podvodník. Hospodská! Kapra viděl! Zaplatit nechce! Co koukáš? Rychle za ním! Se kapr Nitkovům ze sklepa neztratil. Ale může se ztratit. No tak honem roztáhni pytel. Vylom ho. Odneseme si kapříčka k nám. No tak to podrž. Držím, držím. A máme to v suchu. Vlastně v mokru. Tak jak se ti u nás líbí? Kapříku. Určitě mu u nás bude líp než u Nitkových, viď? No. Tam si byl chudáčku sám a ve sklepě. A tady budeš pořád s náma. No, co, kapříčku? No, tak to jsem čertil. Ho neměš otevřít. Já najdu něco na peníze.
že jsem měla pravdu. No. Jenom jsme se báli, aby u vás kapra někdo neukradl. Hmm. Tak jste si ho ukradli sami, že? A proč bychom ho kradli? Když patří vám stejně tak jako nám, jenom jsme ho přenesli, aby se vám třeba nestratil. Slyším dobře, přenesli ho, aby se nestratil. Ale ztratit se mohl jenom k vám. A jenom proto, co to... abyste schrábli všechny peníze také to. Každý to soudí podle sebe také to. Tak se neperte, ženský! Kapra bude ukazovat společně a peníze rozdělíme na polovinu. A pan Porybnej. Dobrý den. Dobrý den, ve spolek sousedí. Dobrý den. Dobrý den. Potkal jsem Hostinskýho a říkal mi, že prej se chlubíte nějakou velikánskou rybou, která je tak velká, že ani není vidět. No... Tak Hostinskej pro oči nevidí, pane Porybnej. Ta ryba je od dnešního rána u nás. Ale ona to není ryba. On je to vodník, který na sebe vzal podobu takhle obrovského kapra. No posuďte sám, pane Porybnej, může být kapr takhle veliký. No jo, máte pravdu. To nemůže být kapr, ten takhle velký nenaroste. To je na mou duši vodník. Je to vodník, to je jistý. Řekněte mi, jak se k vám dostal? No, kde se vzal? Tu se vzal. No všem. Jak jinak by mohl člověk přijít k vodníkovi, že jo? Ale co s ním budete dělat? No co, no, budeme ho ukazovat třeba v hospodě. No to je nápad. Ale poslyšte, to by se vám k němu hodila taková nějaká vodní pana. To by teprve lidi koukali. Vodní pana? No kdo ví, třeba se tady taky nějaká objeví, stejně jako ten vodník. Podívejte, sousedi, já jako Porybný mám právo, dokonce povinnost, kontrolovat, jestli je o vodníka dobře postará. Klidně se tu jo? Zastavte. Je, tak jo. Třeba každý den rádi vás uvidíme. Rádi vás uvidíme. Tak já se zastavím třeba zítra. Pane Bohem. S Pane Bohem. S Pane Bohem. Ten blázen opravdu věří, že je to vodník. Poslyšte, ten nápad s vodníma panama není vůbec k zahození. Víš, kolik bychom potom vydělali peněz navíc? No to máš pravdu, když budeme ukazovat vodníka. A k tomu dvě vodní pany, tak se peníze jen posypou. Vás asi chytá fantas, kde bychom tady sehnali vodní panu. Jo, a hned dvě na jednou. Čemu byste je scháněli? Co pak my dvě? Vám nestačíme? No jo, vy nám stačíte. Je. To by bylo, aby Krejčí a Švec neuměli udělat takový převlek, aby nás od pravých vodních panen nikdo nerozeznal. Tak. Tak. Rybičky jsou čerstvý, doufám, že vám budou chutnat. Pozdrav pánbů ve spolek. Dobrý den. Tak kdy mi dodáte další ryby? Co pak jste nic nenalovili? Nebo už vaše ženušky nepotřebují na parádu? O malý ryby jsme ztratili zájem. Ne jo. My teď máme políčíno na pořádnýho solo kapra. Jakýho solo kapra? No. Ale. A potom bys ne. To jistě. Tak co? Plácneme si? Pro vás z toho taky něco kápne. No, jenom těch lidí, co se vám sem pohrne. No jo.
Tak jo. Tak jsme tady. Doufám, že jsme nakoupili přesně podle vašich přání. Ale stále to majlan. Ve městě je drahota. Tu máš. Děkuju. No ne, počkej, ale jsou tady šupiny. Co si dáme na hlavu? Tohle. Jen aby nám to slušelo. Tak se do toho můžete hned pustit. Čas jsou peníze. Dobrý den. Tatínek vás prosí, abyste mu spravil tyhle boty. To víš, jo, Frantíku. Vyřiď doma, že pan Kopítko teď bude mít tolik práce, že na takovýhle škrpály už nebude mít čas. To je pravda. Ty už teď taky nebudeš mít čas na jinou práci. No, ale já... Je třeba ušít převleky pro vodní pany. Ševcovinu a krejčovinu. Můžete pověsit na hřebík. Díky vodním panám. A kaprovi. Budeme žít jako králové. Proboha! Kapr leží břichem nahoru. Dělejte něco, než půjde do čista po něm. No jo, vypadá to, že udeřila jeho poslední hodinka. Pěkný odpoledne přeju sousedi, tak jak se daří vodníkovi. Je s ním zle, plave břichem nahoru. Onem, dělejte něco, umělý dechání nebo tak. Ajejejejejejej, víte co, běžte pryč, musím mít klid, abych zjistil, co mu schází. Tak běžte, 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 běžte. No. Tak co se děje, Vlnko? Já vím, že jste to vy. Tak, co je vám? Nic mi není. Co by mi jako mělo být? Tak... Ale jsem ját, že jsi mě poznal. Je vidět, že nejsi nadajmo pohybnej. No dobře, ale co to břicho nahoře? Oj, sám si na to pět chvílí kápnul. Něco mi chybí. A co by vám mohlo chybět, když jste ve vodě? No co asi? Mám hlad. A zvízeň. No jo. Jíkají, že mají vodníka, tak ať se o něj taky stajají. No, jo. A ty těm podvodníkům pojadí, jak mě mají léčit. Jo, jo. Cítíš, jak to tu voní? Tak co je s ním? No co by bylo? Moříte ho hlady, žízní a taky hlukem. No že mě to hned nenapadlo. Nalámu mu do kádě chleba. Chleba, to je tak dobré pro kapra, ale ne pro vodníka. No tak mu uvaříme kroupy. Ne. Když dáte na moji radu, tak rychle uděláte na hladině stolek, dáte tam příbor, připravíte bramborovou kaši, vařený zelený hrášek, trošku brusinkového kompotu a navrch pár makových buchet. No a samozřejmě čbánek studenýho piva. Jo, a nezapomeňte, že potřebuje klid, tak se radši přestěhujte někam do sklepa, ať ho tady nerušíte. Tak s pánem Bohem. S pánem Bohem. S pánem Bohem. On se toho chleba vážně ani nedotk. Aby to byl tak doopravdy vodník. Ale houby vodník, rozmazlený kapr je to. A třeba
právě tím, že je tak veliký, má docela jinou chuť. Nezbývá nám, než dát na radu porybního. No, čerstvý koláčky od pekaře, žbánek dobře chlazenýho piva. To vám teda řeknu, sousedky, že se ti vaši pantátové dneska pomějou. Jaký pak pantátové? Kapr. Se mi zdá, že si z nás Čeřínek pořádně vystřelil. No jo. Zbaštili jsme mu návnadu se všem všudy. Dobrý stůl jsme zničili. Jo. Hlad máme. A hoře nám stydne taková dobrota. A teplá pivo. A teplý pivo není k pití. No a ona ohřívaná bramborová kaše taky za moc nestojí. Já už toho mám dost. Já taky. Kapr, doopravdy sněd? Ho vypil. Moc hostů tady zrovna není, co? No, však oni si sem zase lidi cestu najdou, pane Porybný. A možná to nebude tak dlouho trvat, a jen se sem pohrnou. No, kdo ví, třeba jo. A co, Nitka s Kopítkem zajdou někdy na pivo? Jo, taky už tu nebyli, ani nepamatuju. A dokonce se říká, že nechali jak Ševcoviny, tak Krejčoviny, dokonce taky. Pytlačení, jen to klidně řekněte, pane Hostinský. Moc velkou radost toho nemáte, ha? No, tak to mají asi s něčím hodně napilno. No, myslím, no, že budeme pochválení. No, pěkný to je, pěkný. Tak, holky, zavřít oči. No, otočit se. A nepodvádějte. To je krásné. Oh, pojďme, to bude sluch. Počkej, tady to mám. Sundej tu šutně. Opatrně. Pojď mě pomoct! Jo, už běžím. Počkej. No to musím, Počkej. No vidíš to. Tak, pozor. No teď se projdi. No, dopředu. No, dobrý, a dozadu teďka. Chtělo by to zkusit ve vodě. Jen jestli se k tomu kaprovi vůbec vejdeš. Já k němu přece nemusím. Můžeme to klidně odložit. Proč to odkládat? Ať kapr konečně vydělává peníze.
No bude, tak šup tam s ním. Tak čup, mámo. No. Je, ta voda je ale studená. Je. No, prosím tě, říkáš je? Ještě jsi nenamočila ani prst. Já močím jako ryba. No tak teda, kdo to byl? No já ne. No já taky ne. No, snad mi nechcete namluvit, že to byl ten kapr. Já? Ne, to byl ten kapr, on mluví. Pomoc! Pojď, pojď. Víte, kolik vyděláme peněz, když kapr bude mluvit? Kolik? No moc. Honem pro makový puchty. Ať mu to mluvení jde líp. To je přece k smíchu, že se z něho ozve je, to ještě neznamená, že umí mluvit. A kdo ví, co to je vlastně bylo, dej sem ty buchty. Počkej. Řekni hezky, máma. Ale to vážně nemá cenu, dej mi jednu buchtu a já řeknu máma, kolikrát budete chtít. Ne. Máma. Řekni, prosím. A prosím, am. On opravdu mluví. Budou z nás nejbohatší lidi na světě. No, jsem rád, sousedi, že vodník mluví konečně i s vámi. Ale určitě jste si všimli. Že má s tím mluvením problémy. Vždyť on neumí ani č, ani š, ani ž, ani ř, dokonce ani r. Aby vám to předvádění tím žvatláním nakonec nepokazil. No to je pravda, se šišlavým kaprem, tedy vodníkem díru do světa neuděláme. No, a co kdybyste si dali tu práci a odnaučili ho šišlat? No jo, ale jak? Něco bych poradit doved, jestli budete mít do toho učení chuť. No, ale jistě, čím líp bude mluvit, tím víc lidí se na něj přijde podívat. No tak jak na to, pane Porybní? No, nejlepší bude, když tady mistr Nitka a mistr Kopítko se naučí šišlat jako vodník, pak zajedou do města k doktorovi a ten už poradí, jak na to. Vstupte. Dobrý den, pane doktore. A dobrý den, mladá paní. Pojďte, posaďte se. Tak, co pak vám chybí? Dobrý den. A tak, vy jste přišla s chlapečkem. Já už nejsem žádný chlapeček. Slyšíte? To víš, že slyším. Slyším, že neumíš dobře vyslovit ž, č, š, r. Ano, pane doktore, a právě proto jsme přišli. To bude všecko v nejlepším pořádku. Hlavně, že jste přišli včas. Horší by bylo přijít až v dospělém věku. Ale on už dospělý je, pane doktore. A už dlouhou dobu je můj muž. Už dlouhou dobu je váš muž a teprve teď jste přišla, že má špatnou výslovnost? Neměla jste něco s ušima? Kdy pak jste si toho všimla? Včera, pane doktore. Tak to já nejprve vyšetřím vás, když jste si toho po letech všimla až včera. Ale já tak mluvím teplivé od vce Jejska. No to jsem teda ještě nezažil. Pane doktore, když mi poradíte, já se to s ním určitě naučím. To víte, že vám poradím. Ty se neboj, chlapečku, to zvládneš. Víš se posadit.
Tam ne. Tady vedle. Vedle. No. Tak, nejprve základní postavení rtů a zubů při nácviku ž, č, š a r. A začneme s č. Tak, z pusinky uděláme takovou rybí hubičku, zoubky dáme hezky od sebe a budeme vyslovovat c a ono nám z toho za chvilku vznikne č. Tak třeba čuník, cuník, no, výborně, čuník. A teď třeba buč, bu, ale jdi ty popleto, řekni slovo buč. Buč. A slovo buc. No, no. Buc, buc, no, buc. No, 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 výborně. A taková slovíčka je třeba opakovat, až se nám z pusinky místo c ozveč. A ž dosáhneme tím, že budeme bzučet jako čmeláček. No, to je pěkné, ne? Tak bzz, bzz, bzz. No, no, to nám to hezky jde. A teď ještě nějakou říkanku, o čem třeba... Žalovala žlůva z věže, že žížala žere v leže. Se žrádlem jsou potíže, žblebtla želva ze spíže. No, to je pěkné, ne? No a teď to zopakuj. Tady to máš předepsané. Pojď, pojď, pojď. Tak, no. Tak. Žalovala zleva, zelva, žlůva z věže, ze zízala, zeje v leze. Se zjádlem jsou potíze, zblebtla, zelva, ze... No, výborně. Tak a hodně úspěchu. A nezapomeňte, mladá paní, každou snahu ocenit. Nejlépe nějakou tou laskominou. Děkujeme, no. Děkujeme, pane doktore. Dalcu, prosím. Vždyť on mluví hůř než ty. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Pojďte, posaďte se. Děkujeme. To byste paní nevěřila, to všechno se může stát. Teď jsem tu měl dva dospělé lidi, žijí spolu už dlouhá léta. A teprve teď si všimli toho, že jeden z nich je nahluchlý a druhý neumí pořádně mluvit. No, a že si toho všimli po letech až včera. Tak, co pak vám chybí? Aha, vy jste přišla taky s dítětem. Komu jíkáte dítě, pane doktore? Přeju hezký odpoledne, sousedí. Pěkně vítám, pane Porybný. No, jen pojďte dál, posaďte se. Hezký, hezký, hezký odpoledne, pane Porybnej. No, tak už zítra, víte to, hostinci. Jo, jo, čet jsem oznámení. Takže vodník už mluví správně, když ho budete ukazovat lidem, že jo? Co pak kapre, ten mluví jako když tiskne. Ten můj se to žvatlání nemůže odnaučit. Tady kopítko už přestal šišlat, ten můj nejáne. Tak znova, jak tě to pan doktor učil? Nejdřív vypláznout jazyk, co nejdál. Hejbat s ním nahoru, dolů, pak do stran. No a teď vysunovat, zasunovat. No a teď mlaskej, pořádně mlaskej. Ale doktor i taky jíkal lízat cokoládu stají je. Co povídal? Že doktor říkal lízat čokoládu stalíře. Je stalíře? My žádnou nemáme. No, tak se aspoň zahrajeme na čertíka. To ti pan doktor taky poradil. Ukaž panu Porybnému, jak to pěkně umíš. Že už mu to ale pěkně jde, že jo? No jo, čertíka už umí. Teď si to r procvičíme u slova trouba. Ano, místo r říkej d. Trouba, trouba. Rychleji, ať se ti to r zpátky dostane. Trouba, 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 trouba. Dost! Ale zkus tu říkanku pana doktora. Fianta jasu, hjál na basu, stají k jávě u ocasu. Všechno už máme na zítra připravený. I buchty pro kapra, teda pro vodníka. Můžu jednu buchtičku? No, no, jo. Dovolíte, sousedka? Ano, ano. Tak, mistře,
Jakže byla ta říkanka? No, Fianta, Jasu, já... A? Hrál na basu starý krávě u ocasu. No, a uvidíte, že za další buchtu se mu vrátí i torze. No, musím říct, že vypadá dobře. Je, poslyšte, vy prý budete mne předvádět i ty vodní pany. Je to pravda? No, jo, jo, oni, kde se vzali, pane Porybnej, tu se... Tu se vzali, no jak jinak. No, vzali se, to jo. My teď musíme do hospody. No to jo, všechno musíme, připravit. Musíme. On nám pan Porybný zatím kapříčka, tedy vodníčka pohlídá. Ty jsi mě s tím učením ale dal. To ti povím, šeřinku. Nebejt ty jejich makový buchty tak dobrý, vážně bych radši zůstal u toho svýho šišlání. Jo, jo, ale teď mi řekněte, co zítra, vlnko, no? Po tobě chci jediný. Ty budeš stát tady u kádě, no. Až se proměním v žabku, tak mi odneseš k rybníku. To je všechno? Doufám, že to máte dobře promyšlené. Ale neboj se, vodníka pod vodou uvidí jenom kopítko a nitka. Jo. A ty čtyři podvodníky, ale uvidí všichni. A... Pozdrav vám. Dobrý večer. Dobrý večer. Zár. Už se zanese. Budete překvapený. Budete koukat. Pozor. A kde jsou ty vodní pany? Asi je mají pod tou pytlovinou. Pojď. Ale, ale, ale. No tak šup, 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 šup. Tak, jak mi jdem vybrat peníze, tak se zatím převlíkněte. No. My vám pak pomůžeme do vody. Ještě mrzka. Přátelé, uvidíte, co jste ještě neviděli. Děkujeme. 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 Děkujeme pěkně. Jestli to bude jako tenkrát. Mámu zaplať. No, ale co, hospodu mám plno. No. Děkuji, děkuji. Děkujeme. Jestli někdo z vás dneska neuvidí vodníka v podobě velikánského kapra, který mluví, a dvě vodní pany, tak mu samozřejmě peníze vrátíme. Na dnešní zážitek nikdy nezapomenete. Za to vám ručíme. Ah, pan Porybnej. Dobrý večer. Pan Porybnej samozřejmě platit nemusí. Nemusí. Poněvadž je tu jako dozor. Ano, jako dozor. Aby se vodník a vodní pany cítili opravdu jako ryby ve vodě. Jako ryby ve vodě. Moment, pane Porybný, hned jsem u vás. Přátelé! Kde jsou dvě vodní panny? Vše pravé, poctivé zboží. Ale to ještě není všecko. Za chvíli uvidíte vodníka!
Obchodník se drží u dna, ale má velmi rád buchty s mákem a nebude to trvat dlouho a objeví se. Tak a my mu zatím připomeneme, co se s buchtama dá dělat. No tak nažijte nám ho. Už to nemají, paní Měle. Vždyť je to Nitková. A tady vám je určitě to Nitková. Nebojte, přátelé, všechno dobře dopadne. Vodníka uvidíte hned. Kopříku, ukaž se, kde jsi? Je vodník! Pak sousedí, voláte o pomoc. Vy jste chtěli vodníka ukazovat, ne? My jsme si to vymysleli. Chytili jste velkýho kapra a říkali si, že ho budeme ukazovat jako vodníka. Pane Porybní, pomoc! A už nebudete pytlačit. Nikdy. Ani nápad. Tak to ne, teda. Naletěli! Víš, tady žádný vodník není! Tak nás ta legrace stála všechny naše úspory. Teď nám nezbývá, než zase začít pracovat. Co? Možná, že se ten vodník proměnil v malou žabku. Myslíš? Tak to bychom jí měli odníst pro jistotu k rybníku, co? Pro jistotu, jo. No? Tak jdem. Myslíte si, pane Porybný, že vodník opravdu je? No. Naše prababička říkávala, že když byla malá, tak od své prababičky slyšela, že prý to kdysi dávno vodník byl a že se poznal podle toho, že šišlal. Tomu hoši nevěřte. Lidi si příšerně vymýšlejí.